Ahoj, já vás vítám u nového rozbalování, tentokrát opět z AliExpressu a mám tady silikonovou houbičku, která je teďko velkým hitem na Instagramu, takže jsem si řekla, že to rovnou vyzkouším, protože je to zajímavý a zajímalo mě, jak se s tím ten make-up bude nanášet. Tahle silikonová houbička, nebo spíš silikonový aplikátor na make-up, mě stál necelých 20 korun, zhruba 17 korun, samozřejmě záleží na aktuálním kurzu. No a pokud byste tohle chtěli taky vyzkoušet, tak se mrkněte do popisku videa, kde najdete odkaz. Musím říct, že jsem z toho při prvním ošahání byla nadšená, ale potom při aplikaci make-upu jsem zase až tak nadšená nebyla, protože mám mastnou pleť a ten make-up se mi zdál, že mi s tím silikonem prostě na té pleti jakoby sklouzával, vůbec se tam nechtěl hezky zapracovat, takže tak. Určitě taky záleží na tom, jaký máte make-up, jaký typ make-upu, jestli je pienový nebo spíš takový vodovější, řidší. Každopádně mě se s tím na pleti moc dobře nepracovalo, takže pokud to chcete sami vyzkoušet a chcete zjistit, jaký to vlastně je, jak to vlastně funguje, tak to vyzkoušet můžete. Stojí to pár kaček a já jsem za to nechtěla určitě dát velký peníze, protože mě prostě zajímalo jenom, jak to bude fungovat. V komentářích mi třeba napište, jestli vás tahle silikonová houbička na make-up zaujala a jestli byste ji třeba chtěli vyzkoušet. A taky mi tam můžete napsat, jak si nanášíte make-up vy. A pokud mi tam chcete napsat ještě něco dalšího, tak třeba připište to, co bych měla z AliExpressu objednat, co by vás třeba zajímalo, nějaké zajímavé prostě blbůstky, protože taky už mi dochází inspirace, co bych tam měla pořád objednávat, co by vás bavilo rozbalovat. Taky určitě nezapomeňte mrknout na kanál Genies TV, což je kanál mého přítele, který taky rozbaluje věci z AliExpressu, ale spíš takové klučičí nebo elektroniku, mobily a takové ty techničtější věci, takže tam určitě mrkněte, v popisku nechám odkaz. Mějte se krásně a uslyšíme se zase někdy u dalšího videa. Ahoj!